To bych nedělal. Malinko! Si zalepí. Tak to tam šavnu. Dobrý sluchátka. Dík. No? Well, you know what the most frightening thing in the world is? It's fear. Fear. My step, have I? You gotta be fucking kidding. Kidding. Oh! No, to hoří dobře. To ne. To funguje. Uděláme plamenomet, asi ne. To udělá. Co? Schválně, zvení to. No, to už nic. To jsou jako sr, jako. No, kámo, dvěj, věnovatka. Co? Kámo, jak se to, tak je to bouchlo. Díj se. Vidíš to? What? Mám to, mám v obličeji spálený. To je špatný. Takhle. Čeho jsi to tam začalo hořet. Já to kašli teď. Že tam tu svírku házíš, že tam nepřikládáš. Přikládám.
Ty vole. Už to chce hořet. Jako zima jak praští. Mrznou ruce. Hoří hlavně tráva trochu. Acha. Jsem to říkal, že to je o hubu. Já jsem napadně měl ruku. Tamhle rozhořete to vnitř. No dobrý, já zapusím do poslední pítu. Kontroluj teplotu. Mě zajímalo, co dělají normální lidi. No, spíjo. Minus 1,3. To jde pořád dolů, že? Co? Jde to dolů pořád. Ne, už to je nahoru. Nebo na 1,4. No, ale stouplo to tak o 0,3. Což je dobrý, jako. Kámo, tady jsme zanechali trochu vypáleno. Já bych možná tak jako se snažil přikládat, aby se to rozhořelo. A zase to trochu otočilo teda. Tady ten kotouč už bych řekl, že je k ničemu. Já bych ho dal spíš třeba tam tak někam. Kámo, ty spíš tady teplo jak svině. Já říkám, jak spíš neudělat. No, ale tak příští rok je to. Příští rok bych nadělal svíce a tady toto. A ne, jestli bych tam nasypal trochu štěpky, že jsme to trochu podpořili. Ona taky ta štěpka je mokrá, jako. Thank you.
Jako kolem tamhle toho psa stromu to není, není úplně zmrzlý. Tohle zítí taky není zmrzlý. No jako jo, vytvořili jsme tady nějaký teplý oblasti snad. Tady ten kotouč má výhodu, že na něm nehoří pneumatika, na rozdíl tam od toho kotouče. Na který se podíváš, tak ten prostě jede. Já znovu vrazil toho překvičky, ale žádná sláva to není. Hej, takhle. Tak kolo, jak se netočí. Jsou teda taky funny. Když si k ní stoupneš, tak to jako... Tak nic, ne.